moc rádi, že jdeme jako první, protože jsme jedničky. Ale neříká se, že to nejlepší nakonec. No, to je jedno. Pojďme dál. Naše dnešní prezentace nebude tak úplně o našem pamětníkovi Bejdovi. Bude o ničem větším, čeho byl Bejda součástí. A nejenom Bejda. Všichni vy, dnešní pamětníci, jste zažili, jaké je to žít v totalitě a nějakým způsobem jste nám pomohli získat dnešní svobodu. A za to vám patří. Takže, jak už jste určitě pochopili, tahle prezentace bude o svobodě. Co to děláš? Posloucháme krásně to zní a jsme to opravdu hezky. V listopadu 2019 uplynulo 30 let od sametové revoluce. Po sérii listopadových a prosincových demonstrací padl komunistický režim a my jsme se po 40 letech opět mohli svobodně nadechnout. A teď si pojďme poslechnout, co pro nás, myslím, pro nás znamená svoboda.